Prima holky. Málo vaříš. Bude, hnusně bude. A už se čistila z bazénu. Není to úplně žádný zázrak, že by ti to vydrželo, jo? My už děláme vodou řiditelné barvy, ale když usknou, tak jí vodou jen tak neumíš. Co nějaký speciální rozpouštědla. Ale člověče, svesem se v tom a máte dobrý auto. Pak jak rejpů, jo, tak tady klobouk dolů. To je normálně. Ta ruční brzda je docela zajímavá. Kritizoval někdo, jako člověk se na to zvyknul, to docela přijde. Tak mě to vyhovovalo víc teda než normální brzda.